Tak ahoj kamarádi, vítám vás všechny trošičku po delší době u nového dílu tohoto mého podcastu a tentokrát s úžasným trenérem Jakubem Zadražilem. Ahoj, vítám tě tady. Ahoj Adame, díky moc za pozvání. Já pro ty z vás, co neznáte Kubu, tak úplně ve zkratce, je to trenér, na který, když se podíváte právě třeba na Instagramu nebo na jeho stránkách, tak první, co vás strkne, je to, že se vlastně zabývá správným pohybem, správnou mobilitou, správným tréninkem, řekl bych i nějakým jakoby správným přístupem vlastně k tomu pohybu. Jak ty sám by ses vlastně popsal divákům, co tě třeba neznají, čím se vlastně zabýváš, jak vlastně vypadají tvoje služby? Tak já jsem takový zdravíčkář. Snažím se překlenout takový ten, nebo snažím se vytvořit ten most mezi rehabilitací a silovým tréninkem, protože mně přijde, že doopravdy to je jedna a ta samá věc, jenom se mění nějaký detaily, intenzita a tak. Takže to je vlastně to, co mi trochu chybí a to se snažím být, protože rehabilitace začíná a končí fyzioterapii velice často. Učí se tam lidi tahat za gumičky a dýchat do bříška a prostě jsou to věci, které jsou hodně izolované, hodně lehké, hodně důležité, ale nemají úplně přenos do tréninku a do běžného života, právě protože se odehrávají v těch izolovaných, skoro až strojových podmínkách. A potom je tady silová část, kdy trenéři často, nechci házet do jednoho pytle, ale jako spousta trenérů prostě tu rehabilitační část nezná, tolik ji neřeší. A není tam ten spoj velice často. Takže já to, co učím, je, že pomáhám lidem nejdřív s tou rehabilitační částí, najdeme, jaký mají kde problémy a potom teda děláme takovou tu mravenčí práci, že hledáme, který svaly jsou povypínaný, snažíme se aktivovat, hledáme, co je kde zkrácený, snažíme se to uvolnit. Ale potom ty stejné principy, které já používám v té rehabilitaci, tak přenáším do silového tréninku a tam už se představivosti mezi nekladou, kdy nějakýma úplně základníma aktivacemi lopatky to začíná, ale končí to třeba klikama na kruzích nebo stojkama v prostoru. Prostě ten rozvoj je tam do nekonečna, když se respektují ty základní principy, ty rehabilitace a ty fyzioterapie. Jak jsi k tomuhle vlastně vůbec přístupu došel? Já třeba sám, když si vzpomenu na sebe ve 14, v 15 letech, tak já jsem nebyl vůbec pohybově nadaný dítě, seděl jsem hlavně u počítače a hrál jsem počítačové hry a pak jsem si z ničeho nic řekl, že to asi nebude moc zdravý, že na sobě musím začít víc makat a tím pádem jsem začal víc cvičit, hlavně kvůli vzhledu. Jak jsi to měl právě třeba ty? Chtěl jsi vypadat líp nebo naopak chtěl jsi být silnější? Jaký byly ty tvoje začátky? No tak moje začátky byly stejné jako každého 15-letého kluka. Tam ten záměr byl naprosto jasný, prostě slabý sebevědomí. A říkal jsem si, že když aspoň to tělo k něčemu bude vypadat, že potom budu jako lepší člověk, nebo že se mi bude víc dařit s holkama, že budu víc přijímaný. To nechci jít moc do hloubky, ale zhruba tak to bylo podle mě, když se na to dívám retrospektivně. A začal jsem příšerným způsobem, kdy jsem prostě hlava nehlava, házel činky, dělal jsem bicáky a kupoval jsem si gainery. O stravě jsem nevěděl nic. Jako, ty začátky jsou fakt teďka úsměvný zpětně. No ale postupem času jsem zjistil, že ty svaly mi asi neporostou, tak jsem přemýšlel, co s tím tělem budu dělat jinýho. Přešel jsem na silový trojboj, spírání, crossfit. Ve všech těch věcech jsem byl extrémně průměrný a v trojboji jsem teda závodil, ale žádný úplně světový výsledky jsem neměl. No ale tím, že jsem trénoval opravdu intenzivně pětkrát, šestkrát, někdy sedmkrát do týdne, tak se začaly projevovat různý disbalance a projevovat spíš prohlubovat. Přicházely bolesti, chronický. Já si pamatuju před posledníma závodama v trojboji, že jsem měl zánět v obou kolenou. Měl jsem takovou bolest zad, že jsem po ránu stával z postele prostě překulením, kdy jsem nemohl stát jako normální člověk. A zvláštní na tom je, že mě to tenkrát nepřipadalo divný. Mně připadalo, že to je jako součást té věci. Ale jak se to ve mně všechno převalilo, zjistil jsem, že takhle to dál fakt nejde. Že vlastně takhle zdravý člověk nevypadá. A začal jsem se víc a víc zabývat technikou cviků, a potom mobilitou. A potom přesně tím, co vlastně dělám teďka, to je ten přenos rehabilitace do silového tréninku. A pak ještě jako nástavba posledních let je nějaký osobní rozvoj, kdy já jsem zjistil vlastně, že ty
problémy pohybového rázu často můžou vyplývat z toho, jaký život ty lidi žijou a že to není nutně o tom, co dělají nebo nedělají v posilovně, ale třeba přesně o tom, že neposlouchají signály toho těla, že mu nevěří. Takže tohle je taková poslední moje etapa a mám pocit, že dohromady to docela funguje, že klienti jsou zdravější a zdravější, je jim líp a líp. To je hodně dobrý point, to, co jsi vlastně říkal o tom poslouchání vlastních signálů toho těla. A myslím si, že to právě spoustu lidí zapomnělo. A nejenom v pohybu, ale právě i třeba v té stravě, jak jsme se bavili předtím, než jsme začali nahrávat podcast, že my už jsme se v dnešní době dostali do tak strašně extrémního komfortu, že vlastně už ani neumíme pořádně poslouchat to, co by to naše tělo potřebovalo. Jíme kolikrát, aniž bychom měli hlad. A když už jdeme právě cvičit právě třeba kvůli problémům s nějakou bolestí něčeho někde, nebo že bychom něco chtěli změnit, tak většinou nenajdeme tu správnou příčinu a posilujeme něco naopak a ještě třeba můžeme prohlubovat ty disbalance, jo, to se častokrát stává, že jo. To je úplně souhlasím. Podle mě bolest anebo nemoc celkově, to jsou nejlepší doktoři, stačí jenom poslouchat. Oni nám to tělo nám úplně všechno řekne, prostě tak nám to podá na talíři, ale my ho neposloucháme a proto se ty bolesti třeba prohlubujou až do momentu, kdy potřebujeme pomoc od někoho jiného. Je to tak, no. A když se teda ještě vrátím k tomu, k těm začátkům, tak si říkal vlastně, že si zkoušel nabírat nějakou solovou hmotu, potom vlastně i ten trojboj, kde si dokonce i zkoušel závodit a pak dokonce se začalo to tělo fakt ozývat strašnýma bolestma, dokonce i ty záněty v těch kolenou. A řekl bys, že je tam nějaká hranice, kde člověk může být opravdu specialista a opravdu podávat nějaký jakoby vrcholový výkony, ale zároveň si udržet opravdu jakoby to zdravé tělo, tu funkčnost, tu komplexnost, anebo opravdu v případě, kdy jde do takového extrému, kde je to až vrcholový sport, tak už svým způsobem opravdu musí obětovat nějakým způsobem do nějaký míry to zdraví a tu zdravou pohyblivost? Ty brďo, no tak jo, ale v tom vrcholovém sportu se velice často jde přes to, co nám připadá dobře nebo ne. Co tím myslím je to, že ty lidi často jdou přes bolest, často jdou přes ty signály těla, ale je to kvůli tomu, že ten sport je živý, to je jejich práce. Oni prostě ráno stanou, něco je bolí, ale ví, že musí jít na ten trénink, aby za měsíc podali ten výkon. Takže jako velice často je vrcholový sport na úkor zdraví, to si opravdu myslím. Blbý je třeba A je to teda, je to vědomá volba, ty lidi to vědí. A ani proti tomu, tak to prostě je. Co mi trošku vadí víc, to je taková ta nevědomá volba, kdy lidi chodí do posilovny a tam ani nemusí být člověk na vrcholový úrovni a velice často ty bolesti se začnou ozývat a kvůli špatné technice, kvůli špatné volbě cviků, kvůli nerespektování toho těla, nedbaní na rehabilitaci a nějakou nápravu. A tam už fakt nevidím smysl, proč někdo jde do posilovny. Vytváří si tam tu bolest, to bolestí se vrací domů, mají i v životě. Proč to vlastně dělá? Jako čím to je? Proč je tak odpojený od těch signálů? Proč je důležitější nějak vypadat, než být bez těch bolestí? Tak to je pro mě zajímavý. Ale na druhou stranu si myslím, že když člověk cvičí správně, to tělo zná a poslouchá, tak se to dá spojit. Může dobře vypadat, může dobře fungovat, může být bez bolestí. A to je vlastně ta moje práce, takže vlastně, jo, v praxi to tak funguje, jde to, rozhodně. No, nejhorší je, když právě někdo si myslí, že může být ten vrcholový sportovec, že se uživí tou kulturistikou, uživí se tím trojbojem a snaží se do toho dávat fakt úplně všechno a jde přes ty bolesti, jde přes mrtvoly a pak ho to bohužel omezuje i v tom normálním životě a je to spíš pak jako na škodu a jak říkáš, ta bolest, tyhle ty signály, ta nemoc, že jsou jako nejlepší doktoři, že to nejlepší signály toho, že hele, tady už děláš něco špatně, to už je prostě extrém, to už pro to tělo prostě není dobrý, zamysli se nad tím a zkus udělat něco jinak, zkus něco pozměnit. Kde ty jsi vlastně začal dělat ty první změny, když jsi vlastně začal maličko více věnovat tomu zdravějšímu pohybu, kde to vlastně začalo? Bylo to
ty brďo, tak 7 let zpátky, řekl bych. Mm-hmm. A začalo to přesně tím, že už ty bolesti, už to tělo už na mě tak jako nešeptalo těma bolestma, ale fakt řevalo. A mě nezbylo než poslouchat, protože já už jsem fakt nebyl funkční člen společnosti. Já jsem prostě po hodině sezení se stával jsem jak 60-letý, dobře, 80-letý člověk. Prostě to ranní stávání z postele, že jsem se musel kulit, že už ono už to ani nešlo. Ono už ani nešlo trénovat, nemohl jsem dělat ty věci, co mě baví, kvůli té bolesti. Tak tehdy to tak nějak začalo. A já jsem se postupně prokousával různýma odvětvíma toho zdraví a musím říct, že mě ta bolest spoustu naučila, že kdybych třeba byl uspůsobenější na tohleto, kdybych měl jako lepší genetickou základnu, byl přirozeně symetričtější, měl silnější klouby a lepší rozsahy, tak vlastně si myslím, že bych tyhle ty věci nikdy nebyl schopný tak dobře probádat a potom pomáhat ostatním, kdyby ty věci šly sami. Strašně, strašně hezky řečený. A vlastně nemáš občas, nebo neměl jsi v tom průběhu i třeba chuť zpátky se vrátit do toho trojboje, nebo zpátky začít nabírat více svalové hmoty, protože přeci jenom, já nevím, jak to máš ty, ale já jsem takovej, že, nebo aspoň jsem takovej býval, že vždycky jsem chtěl jít z extrému do extrému, vždycky jsem si říkal, tyjo, teď tady na tom pořádně zamakám a teď z toho vytěžím úplně maximum a budu... Víš, taková ta, možná asi je to tím, že jsem mladší a naivnější, ale neměl jsi třeba právě v průběhu takhle takovou tu chuť, že jsi právě řekl, jako, že teď vyhraju mistrovství světa v trojboji nebo takhle? Ty brďo, no, tak to je zajímavý. Já jsem asi se nechtěl už nikdy vrátit k trojboji, protože pro mě to byl prostě extrém, přesně jak říkáš. Že ten trénink už ani nebyl potom zábava. A zase ten pocit tam byl, já jsem to věděl, mě to nebaví. Prostě měsíc před závodama v trojboji, nebo dva, nebo tři, tak člověk neustále myslí na ten den D. Všechny tréninky jsou dřeb, bench, mrtvej tah, pár věcí okolo, aby neplýtval energii, ale jsou to tři cviky pořád dohromady. No a kam tím mířím je to, že i když jsem byl v číslech nejsilnější ve své historii, tak jsem se zároveň cítil nejslabší. Takže já jsem potom začal mířit na to, abych se cítil nejsilnější. A to nutně neznamená zvedat největší váhy, ale znamená to, že s tím tělem si můžu dělat, kdy chci, co chci, že vydrží cokoliv, co na něj naložím a že se prostě budu cítit dobře. Nebudu stávat z postele jako zombík, nebudu usínat uprostřed dne, protože trénuju tak těžce a tak dál. Na druhou stranu, kdybych asi se do trojboje vrátil teďka, tak už budu mnohem chytřejší, ten trénink postavím jinak. Třeba nebudu tak vyčerpaný, určitě nebudu tak rozsekaný, ale už to není něco, co by mě lákalo. Mě tak strašně baví trénink, ale v tom tréninku není ani dřep s velkou činkou, ani mrtvej tak s velkou činkou a ani bench. A nějak mě to k těm cvikům neláká, jenom kvůli té vnější motivaci, jako něco zvednu, lidi se o mě budou říkat, hele, ten zvedne tohleto, ten je tak strašně silný. Ta motivace už je jiná, já chci, aby mě ten trénink bavil v tu chvíli, kdy ho dělám. A abych při něm a po něm se cítil skvěle. To je to, co já teďka chci. A jako říkáš i o těch lidech, co oni si třeba myslí, tak kolikrát vidím, že u těch tý naší komunitě těch sportovců, že si člověk naivně myslí, že když zvednu 110 na bench, ale ještě budu jako cvičit, abych zvedl třeba 140 na bench, takže najednou teď jako ty lidi už si budou říkat, tyjo, on zvedne už tolik, jo, to je fakt borec. Ale pravda je taková, že normální like, normální člověk, který jako necvičí prostě tak aktivně, pořádně ani nepozná rozdíl mezi 110 a 140 na bench, prostě slyší velký číslo, řekne si, asi seš silnej, dobrý. Ale jakoby, pak jakoby pušování to za ty jako hranice toho komfortu, toho zdraví, pak za to ani pořádně úplně moc nestojí, protože to právě většinou ocení, když už tak třeba na nějaký tý soutěži, ale jakoby pro ten normální život, pro ty obyčejný lidi, to v podstatě ani vůbec nic neznamená, jo, takže jako ve výsledku. Jo. A člověk se pohybuje potom kolem lidí, kteří tohle to ocení, kteří to znají. Takže já jsem chodil do posilovny, kde byl celý náš oddíl, všichni trénovali trojboj, to byl ten fokus, to bylo to zaměření. Takže to, že zvednu, já nevím, X na mrtvej tah, tak něco znamenalo v rámci té komunity. Ale furt, tam ta motivace byla špatná. Jako, proč by mělo záležet na tom, co si o mě, ať ho mám sebe víc rád, co si o mě kdo myslí.
Ta motivace by měla vycházet zevnitř. Jde přece o to, jo, jak já se cítím, jak já to chci. To vnější uznání zase jsem potřeboval asi v rámci toho, že to sebevědomí nebylo tam, kde má být, nebo ta sebehodnota. Takže no, ne, trojboj už ne. Nevím, jestli se to nezmění. Myslím, že pokud bych šel do nějakých výkonnostních věcí, tak trojboj to nebude, spírání možná, ale spíš by to byly věci úplně mimo posilovnu, které by mě zajímaly. Mm-hmm. Jako třeba? Jako třeba ty, brďo. Tak třeba lezení. A to jsou věci čistě teoretické. Já jsem ty věci nedělal, jo. Ale co mě tak fascinuje, tak je lezení, nebo kamarád mě dlouhodobě tahá na kaják, jako na sjíždění věcí. Tak třeba tudy bych se dal, pokud by se uvolnil nějaký čas a energie, tak asi nebudu trávit víc času v posilovně než teď. To jsem jako spokojený s tím, jak to je. A spíš bych ten čas dal do nějakých věcí, které se odehrávají venku. Mm-hmm. Jo? Chtěl bych být víc venku rozhodně. To je bomba. S tím naprosto souhlasím. Já, když... Ještě by mě zajímala jedna věc, než se dostanu k tomu, co chci říct. Jaký jsi měl ty čísla na tom trojboji? Protože mě to třeba jako nezajímá, ale dokážu si představit, že jsou tady nějaký lidi, kteří se třeba aktivně zabývají trojbojem, které by třeba zajímalo, kolik si zvedl bench, dřep, mrtvý tah. Jo, tak to bylo v kategorii do 23 let, nevím, jestli si to pamatuju správně, a do 83 kil. A měl jsem na bench 120, ale 115 zapsaných. Na dřep jsem měl 170 a na mrtvej tah 225, ale asi 220 zapsaných. Mm-hmm. Zapsaných znamená, že na trojboji, na závodech to prošlo a ty čísla tím, že jsou větší, tak to znamená, že jsem je dal v posilovně, takže ten rekord, i když jako v mý hlavě to platí, tak není oficiální, není nikde zapsaný. Yes. Ale jsou to výkony takový, který prostě člověk se dostane na nějaký okresní přebor, možná na republiku a pak třeba no, už nic. Mm-hmm. Tam na té republice skončí poslední a jde domů s rohlíkem v ruce. To je pravda, no. Ale já jsem vlastně chtěl říct, že já jsem si zase takhle vyzkoušel závody v Men's Physique, kde je to zase čistě jenom o vzhledu, o žádném sportovním výkonu. Člověk tam přijde jako v takových těch šortkách, ukáže tam jako břišáky a to je jako všechno. A taky já jsem si tou dobou jako naivně myslel, když jsem byl na těch prvních závodech, že to je něco, že teď jako najednou vyhraju nějaký dobrý místo a že najednou to bude skvělá kariéra nebo nevím co, ale opravdu tam jsem jako viděl, že jak se člověk zabývá zase jenom jednou tou částí toho jako pohybového aparátu, čistě jenom jako na ten vzhled cvičení prostě pro svaly, tak všechny ty ostatní aspekty začínají prostě pokulhávat a zhoršovat se a já jsem prostě nebyl funkční, nebyl jsem silnej. A i co se týče právě třeba toho pobytu venku, jak jsi právě říkal, tak když přišla zima, tak mě byla hned prostě zima, musel jsem být nabalený. A když naopak bylo vedro, tak já jsem to prostě nezvládal, byl jsem hned spocený, bylo mi strašný vedro. A říkal jsem si, tak tady to prostě nejde a musím něco změnit. A začal jsem naopak právě cvičit jako kalisteniku, weighted kalisteniku, venku na hřišti, otužovat se, jogu do toho, běhat, úplně všeho chuť. A nejenom, že jsem začal vypadat líp, začal jsem se hlavně cítit líp a to tělo začalo být funkčnější. A to mě na tom právě začalo strašně bavit a i proto jsem se tenhle ten rok rozhodl úplně ze srandy jít na ty závody znova, aniž bych dělal žádnou dietu, aniž bych dělal nějakou super kompenzaci a umístil jsem se dokonce i líp, i přesto, že jsem to vlastně vůbec nějak nehrotil. No a tím chci jenom říct, že vždycky je to o tom, teda za mě, o tom správném přístupu, o tom, že se fakt jako nesnažím nějak jako specializovat a izolovat, protože tam pak většinou právě dochází jako spíš k té degradaci, jo, než k tomu zlepšení. Hele, třeba k té izolaci. Mně přijde, že to, když se dá přeplouvat mezi těma věcma, tak mi přijde, že je v pořádku třeba mít nějakou izolovanou část tréninku, kterou věnuješ tomu svýmu cíli. Takže tím, že já ty věci nedělám, tak to neznamená, že si myslím, že jsou špatně. Mm-hmm. A třeba když trénuji někoho, pro koho je extrémně důležitá síla, ty kila na čince, tak třeba tohle to zohledním v tréninku, ale dělám to tak, aby se to zkombinovalo právě s tou druhou částí a aby tam byl ten silový trénink, který už je ale víc uspůsobený tomu, jak naše tělo skutečně funguje, protože nalíme si čistýho vína, dřep, bench a mrtvej tah. Jsou, i když jim chceme říkat komplexní cviky, i když chceme říkat, že to je s volnou vahou, tak pořád je to dost strojový pohyb,
pořád je to pohyb, který je do velké míry nepřirozený a je potřeba se hýbat i trochu jinak, aby to tělo bylo rozvíjené skutečně komplexně a ze všech úhlů. A třeba bench a mrtvý tak rozhodně nestačí. Mě třeba právě zaujalo strašně, když já jsem si právě strašně dlouhou dobu myslel, že tohle jsou právě ty svatá trojice, to alfa, omega všeho cvičení. Ale když jsem právě se začal víc zaměřovat tý kalistenice, víc na ten vlastní pohyb, já jsem si vlastně uvědomil, že mnohem základnější, mnohem přirozenější pro to tělo je třeba stojka, klik ve stojce nebo třeba klik na zemi, jo. A z toho pak třeba vychází pak už tlak nad hlavu nebo ten bench, ale jako už to vychází z nějakého toho jako základního pohybu s tou vlastní vahou, jo. Že to není jako, že by ten bench, dřep, mrtvej tah byly ty nejzákladnější cviky pro to tělo. Ne, to jako to vůbec nejsou. Už jenom tím, jak vypadá ta činka, tím, jak je umístěná ta zátěž, tak třeba dřep. Jo, tak většinou si bereme postoj takovej, aby špičky byly stejně vytočený. A bereme si činku, která je rovná na záda. A teďka, když si představíš to, jak lidi jsou asymetrický a že přirozeně jsou, prostě bránice, náš nejhlubší stabilizační sval, tak je asymetrický a těžce. Na jedné straně větší než na druhý, je různě upnutý na páteři, takže už tohle je trošku asymetrie, máme jinou váhu orgánů na jedné a na druhé straně. Máme dvě kyčle, která každá je jiná. Prostě nejsou dvě stejné kyčle a to ani na stejné pánvi. Takže jsme asymetrický a my si vlezeme na tu rovnou zem s těma stejně vytočenýma špičkama a s tou činkou rovnou na zádech. A to tělo prostě, aby vyhovělo těmhletěm parametrům, tak ono se musí někde skřivit. Prostě musí. A teďka záleží na tom, jak moc člověk je přirozeně symetrický nebo asymetrický a jak moc mu tohleto škodí. Všeobecně si myslím, že až tolik ne a dá se to velice snadno, rychle kompenzovat, ale skutečně, když člověk dřepuje hodně, dřepuje každý den, nemá tam jiný cviky v tom tréninku, nedělá cviky jednonož, nedostává se z té roviny toho pohybu, kterou vlastně dřep poskytuje, tak ty disbalance se budou jenom zhoršovat a časem budou výraznější a výraznější. Takže zase jako nechci demonizovat dřep, je to super cvik, je skutečně komplexní svým způsobem a má spoustu benefitů, který jiný cviky prostě nemají, ale je potřeba ho kombinovat s jinýma věcma a nebrat to tak, že dřepuju, takže dělám všechno, co je potřeba pro spodek těla. Možná taková hloupá otázka, ale ty jsi teď úplně krásně jakoby popsal to, jak naše tělo je asymetrický a jak svým způsobem tady ten dřep není úplně třeba jako ideální nebo perfektní. Co třeba dřep na jedné noze? Jo, tak dřep na jedné noze záleží, myslíš pistolový dřep, kdy ty vlastně dláš dřep na jedné noze, tu druhou máš před sebou nataženou. Přesně tak. No, jak to říct, ono se nedá na tohle odpovědět jednoznačně. A tak v čem je to super je to, že je ten cvik unilaterální, to znamená používáme jenom jednu nohu a pak tu druhou. Tím pádem ty nohy sílí nezávisle na sobě. Co u dřepu na jedné noze úplně nemusím, je to, že on je extrémně těžký hnedka ze začátku. Pokud to, jak se učíš ten jednonožní dřep, je to, že začneš dělat jednonožní dřepy. S tím myslím je to, že ono se do toho dále chce doprogresovat tím, že třeba nesedáš nejdřív do úplný hloubky, ale sedáš na štos knih, do vejšky, která je ti komfortní, a kde to zvládáš perfektně technicky a postupem času prostě ty knížky odendáváš, dostáváš až na zem. Takže pokud se do ní dobře progresuje, tak to je super. To je první věc. Druhá věc je, že právě tím, jak je ten dřep těžký hnedka, protože prostě člověk se nezvedá najednou na dvou nohách, ale na jedný, tak tam vypadávají disbalance, které v rámci toho dřepu nejsou úplně ovlivnitelné. Že člověk se tam různě zkroutí a není schopný s tím nic udělat, protože ten dřep je tak strašně těžký, tak strašně rychle. V tom je třeba dobrý dřep s velkou činkou, že tam nejdřív naložíme 20 kg, pak 25, pak 30, tam můžeme prostě přidávat až do 50, to je jedno. Ale tady ta škálovatelnost taková není. Prostě člověk nezačne tak, že schodí 20 kg a pak bude postupně přidávat, to jako nejde. Co tím myslím je to, že pokud má někdo disbalance třeba v kotníku, v tom, jak drží klenbu, tři body opory, nebo jsou tam nějaké disbalance v kyčli, tak ten dřep vlastně bude asymetrický na každou nohu, že bude vlastně jiný na každou nohu.
a to často uslyšíš u lidí, kteří tohle to učíš, je, že na tuhle to jde dobře a na tuhle špatně. No a pokud se nedostaneme k jádru pudla, proč to na tu jednu nohu jde tak špatně, tak vlastně ten dřep nebude úplně nejideálnější cvik. Cesta okolo tohle toho by byl třeba západ nebo sestup z nějaký bedny. Západem myslím výpad dozadu, sestup myslím jako sestup z nějaký bedny směrem dolů a pak nahoru. Nebo to můžou být i ty výpady, pokud jdou na vzdálenost, ale jsou to cviky, které už jsou dobře škálovatelné, protože člověk tam nenese na ty jedné noze celou váhu a dá se tam dobře měnit technika, protože to není tak těžký hned. A vlastně se tam dají dobře řešit i ty disbalance. Pokud víme, na co cílíme, tak ten cvik se dá vždycky upravit tak, aby zároveň posiloval ty slabé partie a třeba uvolňoval ty zkrácený. A to si myslím, že je jakože hezky rozebraný, protože já třeba právě taky, jak jsem se začal věnovat té kalistenice, a vlastně, když se přes ten covid zavřeli i ty posilovny, tak jsem vlastně vůbec neměl možnost cvičit dřep s velkou osou, nějaký jako těžší na obě nohy, takže abych se to udělal těžší, tak jsem začal právě cvičit třeba ty pistole a taky jsem tam vypozoroval, že právě třeba levá noha mi je prostě silnější, je stabilnější a naopak třeba ta pravá nejenom, že není tak silná, ale právě i třeba co se týče té stability, té klenby, tak je na tom o něco hůř a právě jsem to musel tohleto začít jakoby více si na to dávat pozor, více to jako řešit. A to je taky věc, co si myslím, že spoustu lidí se jako neuvědomuje, že si myslí, že obě ty nohy jakoby jsou stejný, že to tělo je prostě symetrický a mělo by to jít jako hned rovnou na obě stejně. No. Jo, přesně tak. Jako dřep na jedné noze je rozhodně super volba v tom, že trénuje třeba proti klasickému dřepu, tak je to super volba v tom, že ty dvě nohy už nejsou spojený tou jednou rovnou zemí, že nemáme na zádech rovnou činku, která by nás nějak limitovala, která vlastně mění i mechaniku hrudní páteře, hrudního koše, zapojení středu těla. Ta činka na zádech je vlastně dost nešťastně umístěný z těchto důvodů. Takže z těchto důvodů je ten jednonožní dřep lepší, ale má prostě svoje nevýhody. No. Podle mě lepší pro začátečníka západ sestup a potom, pokud je člověk pokročilejší, tak je tady takový speciální západ nebo výpad dozadu, kterému se říká shrimp squat nebo skater squat. A funguje to tak, že vlastně my u té zadní nohy ji máme tak pokrčenou, že dosedáme jenom na koleno a jdeme zpátky. Takže do toho západu ťuknu kolenem vozem a vracím se zpět. Tím pádem zajistím to, že vlastně nepoužiju vůbec tu zadní nohu, použiju na tu přední. A pak je tam spousta výhod proti pistoli, tomu jednonožnímu klasickému dřepu, kdy já použiju mnohem víc kyčle a stabilizátoru kyčle, mnohem méně kolene, což je výhoda pro drtivou většinu populace. Je to líp škálovatelný, je to celkově jednodušší, ale potom, pokud jednodušší nechceš, pokud to chceš mít těžší, tak můžeš libovolně, tam můžeš nakládat činky, že si je dáváš před sebe na hruď, jako kettlebelly do rekový pozice, nebo držíš jednoručku. No a teďka ta hlavní výhoda u shrimp squatu, můžeš mít rovný záda, u pistole je to téměř nevyhnutelný, že ty záda zakulatíš. Mm-hmm. Takže já třeba pistole lidi neučím, ne že by to byl špatný cvik, ale vidím větší benefit v tom shrimp squatu. Mm-hmm. A vlastně podobně jak ten shrimp squat nebo ten skater squat, je na tom i třeba flamingo squat, kdy ta noha není pokrčená jakoby dozadu, ale pod tu první nohu? Jo, to je takový ten dřep, kdy tu druhou nohu promotáváš za sebe? Jo. Tak to je zajímavá variace, která vlastně tím, jak je to nastavený, tak tam je velký stretch na zadek, že jo? Cítíš to vždycky tam tu vnější kyčel, jak se natahuje. No a je to zajímavý právě v tom, že to posiluje gluteus medius, střední sval tam na straně, který je často problematický. Takže jo, zase je to jiný účel, nenakládal bych tam váhu, nedělal bych toho příšerně moc, ale je to vlastně hrozně zajímavá varianta. A je to trošku ukaz toho, jak se dá ta rehabilitace přenést do toho silového tréninku. Že když jdeš za fyzioterapeutem a zjistíte spolu, že máš ten gluteus medius slabý, tak většinou spolu budete nějak tahat za gumičku, budete dělat nějaký roznožováky a tam to končí. No a potom, kdyby silový trenér mohl navazovat, je třeba ten flamingo squat, jak ty jsi zmínil. Takže ty vlastně vemeš ten sval a z té izolace jdeš do toho, že zapojuješ ten sval do nějakého pohybu, který už je ale reálný, který je silový, ale nastavíš ten pohyb tak, že vlastně ten sval bude mít větší tendenci se zapojit než u jiných pohybů.
Takže za mě super, super varianta. Když už jsme vlastně u toho zapojení toho svalu do toho reálného pohybu, do toho dobře vlastně využitelného v reálném životě, tak já jsem si vzpomněl na jeden z tvých příspěvků právě na Instagramu, kde si tam ukazoval zvedání nějakého špalku dřevěného nebo něco takového. A vlastně tam byly tři varianty, jo, že vlastně teď z toho dřepu trošičku, když přejdeme k mrtvému tahu, v ideálním případě jako právě hezky přenesetelného do toho života, tak si vlastně ukazoval variantu, kdy to je spíš jako prodřepnutý, variantu, kdy to vychází spíš z těch kyčlí, vlastně jako by skoro mrtvý tah, a pak variantu úplně s prohlýma zádama. Vlastně pro lidi, co ten příspěvek třeba neviděli, tak se určitě podívejte do popisku, tam budete mít odkazy právě na Instagram Kuba zvedá železo, kde to určitě najdete, určitě mu tam hoďte follow. A já bych tě jenom poprosil, jestli by si právě lidem trošičku více vysvětlil tady to přenesení toho pohybu do toho reálného života, jestli je vůbec nějaká správná varianta a proč to tak je? Jasně. Jo, no je to tak, že kdykoliv se chceme pro něco ohnout, tak máme tři základní varianty. Buď použijeme hodně zad, takže třeba když, nevím, leží na zemi koš s prádlem a já se pro ně chci ohnout, tak můžu nechat propnutý kolena a ohnu se pro ně zádama, zvednu ho. Další varianta by byla jít přes kolena, to znamená udlat dřep a s rovnými zády to zvednout. A třetí varianta je jít přes kyčle, to znamená něco jako mrtvej tah, kdy kolena jsou jenom lehonce pokrčený, kdy záda jsou úplně rovný a většinu té váhy berou kyčle. No a ten příspěvek byl o tom, že vlastně jsou správně všechny ty varianty, jenom je potřeba mít přístup ke všem třem. To znamená, většina lidí má, No pokud má někdo někde nějakou bolest, třeba v zádech, tak se jedný nebo dvěma z těch variant bude vyhýbat. Takže pokud mě bolí záda, tak já nebudu dělat kyčelní ohyb, protože to většinou tu bolest spustí. Nebudu dělat ani tu variantu s kulatýma zádama, protože tak to je úplná katastrofa, že to je sebevražda. A budu používat hlavně ty kolena a ještě často velice špatně. A ten příspěvek byl o tom, že je dobrý mít všechny tyhle ty tři možnosti a vybírat si mezi nimi podle toho, co zvedám odkud a co se mi v tu chvíli vyplatí. Blbě je to, když se dvěma možnostem vyhýbám a používám jenom tu jednu, tak tím, že se pro něco ohýbám pravidelně každý den, je to pohyb, který skutečně v tom životě máme často, tak ta varianta, kterou budu používat, tak se bude postupem často opotřebovávat. Takže pokud všechno budu zvedat přes kolena, budu mít špatný kolena, pokud všechno přes záda, budu mít špatný záda. A u toho kyčelního ohybu tam je výjimka, tam pokud někdo zvedá věci kyčelním ohybem, tak to špatně není. Asi si nic neopotřebí, ale je dobrý mít prostě přístup ke všem třem variantám. Byl to takový kvízek, který ty lidi nachytal, protože jsem tam dal tři varianty, ptal jsem se, která je nejlepší, jednou jsem to zvedl s kulatýma zádama, jednou tak a po třetí onak. Ale lidi často z nějakých příspěvků na Instagramu znají, že kulatý záda ne, dřep ne, kyčelní ohyb jo. A já jsem do toho chtěl vníst jenom trošku světla, že dobře je úplně jakýkoliv pohyb si zamanete, pokud je bezbolestný a pokud s ním šetříte, pokud to nepřeháníte. Vlastně ty jsi zmiňoval tu bolest, že vlastně může třeba častokrát u lidí vycházet nějaká bolest z těch zad a kvůli tomu právě třeba tu variantu, kde je s těma kulatýma zádama, kde se jim právě třeba nejvíc bude spouštět, by bylo dobrý eliminovat. A já si myslím, že právě v naší prostě moderní populaci, moderní civilizaci, tady ta bolest těch zad, to je asi jeden z nejčastějších problémů, právě když už někde vzniká nějaká bolest, tak je to právě v těch zádech. A myslím si právě, že je to způsobený tím, že když si vlastně vezmeme, jak máme strašně komplexně rozvinutý celý svalstvo na těch zádech, to je prostě extrémně složitý komplexní svalový řetězce, a myslím si právě, že je to z toho důvodu, že dříve z pohledu evoluce jsme hodně šplhali po stromech, hodně jsme se furt třeba někam přitahovali, někde jsme viseli na větvích a tak podobně, ale v dnešní době takovýhle pohyb vlastně nemáme vůbec. Když už něco, máme nějakou aktivitu, tak vždycky něco tlačíme třeba před sebe, před tělo nebo něco zvedáme nahoru, ale málo kdy něco stahujeme dolů a zapojujeme tam právě ty svaly a ještě k tomu všude vlastně sedíme. Ať už je to v práci, v kanceláři, doma, na sedačce, u počítače, v autě, v autobuse, všude vlastně sedíme a ty svaly na těch zádech máme ještě jako o to víc povolený a oslabený. A
A když už jde někdo právě třeba cvičit, zajde si do té posilovny, tak ty svaly třeba neumí vůbec zapojit a naopak právě může třeba budovat zase ty disbalance a přetěžovat jiný svalové partie. A já bych se právě třeba tebe chtěl zeptat, i jak to vidíš třeba ty tohleto a s čím se setkáváš ty u svých klientů třeba? Jo, tak ten dřep je hrozně vtipný příměr, protože to sezení ten dřep dost jako připomíná, takže pokud někdo sedí, já nevím, 8 hodin ve škole, pak je, já nevím, 4 hodiny u počítače a pak jde do posilovny začne dělat dřepy, bez jakýkoliv přípravy, bez cviků okolo, tak vlastně posiluje zase ten stejný vzorec. Není to úplně to samý, ale tak trošku jako jo. Mm-hmm. Takže tak. Pohyb, no, chybí nám pohyb, všestranný. Mm. On je to strašně jednoduchý vlastně. Když nás bolej záda, tak když zase vezmeme tu bolest jako toho svýho doktora, začneme ji poslouchat, tak já třeba, když ke mně někdo přijde s bolestí, tak já se ptám. On řekne, bolej mě záda. Já povídám, dobře, a co těm zádům dělá dobře? Je tady něco, co jim fakt pomáhá? On, jo, když chodím. Nebo když jsem v klidu na dovolený. Dobře, je něco, co těm zádům dělá špatně? On, jo, když se stresuju a když jsem hodně v práci a když hodně sedím. Říkám, tak co bys měl teda dělat pro to, aby ty záda nebolely? Ale jedno tomu člověku to sepne, že on si do jistý míry, vlastně většinou úplně, je schopný pomoct sám, jenom když tu bolest poslouchá. Takže jsem hodně ve stresu, měl bych pracovat na tom, abych rozvíjel nějak to své vnitřní prostředí, ten svůj vnitřní klid. A vadí mi hodně sezení, tak co s tím můžu udělat? Třeba, že každou hodinu v práci, nebo nemusí to jít po hodinách, ale tak prostě, když budu mít šanci někam dojít, tak prostě půjdu. A hodně odpočívat, trávit čas aktivně. A tohle to velice často pomáhá samo o sobě. Pokud ne, tak tam potom přichází na řadu nějaký terapeut, který najde přesný problém a pomůže ho vyřešit pomocí nějakého tréninku, stretchingu. Stretching možná špatný slovo. Pomocí nějakého tréninku nebo nějaký nápravy. No, takže toliko k bolesti. Bolest podle mě, často si to lidi jsou schopni rozklíčovat sami, jenom nejsou zvyklí se poslouchat. Proto potom chodí za lidma, jako jsem já, abych jim s tím pomohl. No. Když si nakousl vlastně tu chůzi, tak co se týče chůze, tak tam je extrémně důležitá klenba a naše chodidlo, protože kvůli teniskám, který dneska každý vlastně nosí, tak to chodidlo je převážně neaktivní, je prostě zúžený, častokrát je to chodidlo plochý a když tohleto někomu řeknu, kdo třeba vůbec nezná barefoot obuv, nebo někoho poprosím právě třeba na tréninku, aby si sundal boty, tak a ten člověk se úplně diví, jako je, proč si tady mám sundávat jako boty. Tak jdeme cvičit, přece tak mi dej nějakou činku a na co si tady budu sundávat boty. A neuvědomuje si, jak je vlastně to celé tělo propojené, jak to vlastně funguje fakt už od toho chodidla až prostě po hlavu a jako celek. A že to není jenom o tom, že si vezmu tu činku a najednou budu to. A ono právě i třeba ta chůze, jak si třeba zmínil, že to krásně může pomoct, tak častokrát jsou i ty chodidla právě tak třeba zdegenerovaný a sám, jak jsem si toho více začal všímat, tak to vidím i u některých lidí, že chodí více třeba jako kačeři, že mají ty špičky hodně od sebe, nebo naopak někomu se propadají více ty kolena dovnitř. A je to opravdu zase něco, co si spoustu lidí neuvědomuje. A co řeší potom spoustu jako problémů. Jak právě ty třeba nahlížíš jako na barefoot obuv nebo chození vlastně na boso? Tak já jsem velký fanda chození na boso. Barefoot obuv je podle mě ta druhá nejlepší věc po chození na boso. A je to první nejlepší věc, která je přípustná společensky. Takže když jsem někde v metru a nemám boty, tak jako jo, asi mi může být jedno, co si o někdo myslí, ale pořád je to prostě, není to úplně konvenční. Navíc, já bych si úplně neleznul po Praze chodit na boso, přijde mi to jako, no, nechci to prostě. Takže barefoot boty, úplně ideální obuv za mě. Máš pravdu s tím, že jak se nosí klasická bota, tak podle mě to je nějaký mučící nástroj na chodidla. To prostě je udělaný tak, aby to nefungovalo. Naše chodidlo má nějaký základní funkce, nějaký základní potřeby a ta bota nerespektuje žádnou z nich. Tak třeba to chodidlo potřebuje číst tu zem, která je pod ním. Potřebuje vnímat terén, třeba je to horký, je to studený a podle toho nám vysílá signály do mozku a my díky tomu líp chodíme. Jenže klasická bota tohleto neumožňuje, je tam podrážka, která má 3, 4, 5 cm, viděl jsem fakt šílený věci a my teda nemůžeme číst ten povrch pod náma, což je jako prostě to je zlo. A potom lidi s toho mají často problémy, to je trošku odbočka, ale mají z toho často problémy tím, že oni jak necítí tu zem pod nima,
tak oni se musí dívat pod ty nohy. Tím pádem oni, když dělají chůzi, tu nejvíc pohybově nápravnou věc, co může člověk udělat, tak oni chodí špatně, protože jsou schrbený a koukají se pod sebe. Kvůli tomu, že necítí tu zem pod nima, kvůli tomu, že mají zakrnělý periferní vidění a tak dále. Zpátky k noze. Takže ona potřebuje taky nějakou svobodu pro prsty, potřebuje, aby se tam ty prsty vešly. A schválně si zkuste vzít svoji tenisku a přiložte si ji podrážkou ze spoda k chodidlu. Tu prostě to neodpovídá, ty prsty jsou tam namačkaný. Co dál, je tam drop, takže my máme vlastně mezi patou a špičkou rozdíl, takže neustále naše tělo má pocit, že jdeme z kopce. Extrémní případ tohohle by byly jehly. A viděl jsem, třeba trénoval jsem holku, která ty jehly nosila 20 let v práci a prostě ty kotníky podle toho vypadaly, jako ne, že ne. A měla velmi specifický problém, který všechny odpovídali tomu, jak člověk stojí, když má pětkový, šestkový podpadky. Co dál? No, ta bota často nebývá ohebná. Barefootová bota, to, když si vezmeš a zmačkáš to, tak prostě to je nic, tak ponožka. Ponožka s podrážkou. Takže za mě barefootové boty úplně skvělý. Já třeba nosím Vivo Barefoot, vůbec se tím netajím. Mám s nima teda spolupráci poslední dobou, ale nosím je už 6 let a ty boty, které jsem od nich měl jako první, tak mám doteďka, takže já je fakt úplně zbožňuju. A to chodidlo jako je extrémně důležitý pro naše tělo. Fakt je, když třeba si najdeš na Google senzorický homunculus, tak to je vlastně vyobrazení toho, jak pro náš nervový systém jsou důležitý které části těla. Takže tam máš takového panáčka, který má strašně velký ruce a strašně velký chodidla. A je to kvůli tomu, že my toho tolik vnímáme skrz ty prsty na rukou a skrz chodidla. No a tím, že nosíme obuv, která nám nedovolí vnímat nic, tak potom ty chodidla jsou vypnutý, dostáváme špatné signály a má to vliv na pohyb. Jsou třeba lidi, kteří trénují, že sundali boty po 100 letech, zkusili jít někde jako na boso a jeden kluk, který ho trénuje, teda nevydržel ani 5 metrů. Prostě ty chodidla byly tak jako otupělý a tak nevytrénovaný na to vnímat jakýkoliv terén pod nima, že on prostě neušel ani kousek a skákal jak baletka. Takže tak, no, jako chodit na boso, trénovat na boso a za mě, pokud barefootová obuv, tak to mi přijde dost důležitý nevnímat jako všespásný lék. Když si tu botu vezmete, tak to není tak, že automaticky chodíte dobře. A naopak od toho chodidla najednou začnete získávat signály. Ono vám začne říkat, jestli jdete dobře nebo ne. Takže pokud jdete špatně a brní vás holeně, tak si to dozvíte rychle. Pokud chodíte špatně, bolí vás pata, zase je to signál. Pokud máte přetížený achilovky, zase je to signál. Není to tak, že se vezmete barefootovou botu a najednou budete chodit prostě jak na obláčku. Je to tak, že je to zase pro mě je to taková učební pomůcka a zároveň je to podle mě jediný správný způsob nebo jediný možný způsob, jak tomu chodidlu dát tu svobodu, kterou si zaslouží. S těma barefootovými botama, jestli o nich třeba někde uvažujete, tak zkuste nezačínat moc zbrkle. Prostě vemte si je sem tam na procházku a střídejte to s konvenční nebo nějakou kompromisní botou a postupně se do toho dostávejte. Fakt bych na nic nespěchal. Jestli jste se dožili do tohoto dne a slyšíte tenhle ten podcast, tak asi to nějak s těma konvenčníma botama pořád jako šlo. A pokud uvažujete o nějaký změně, tak nechte ji, ať je fakt pozvolná. Jestli to tělo znalo 10 let něco jiného a teďka by mělo najednou chodit na boso, bude to velký šok. Je nutno podotknout, že já třeba spolupráci s Vivo Barefoot nemám, ale i přesto jsem si, myslím, že včera si to předával na My Story, všimnul, že máme úplně ty stejný Vivo Barefoot boty, ty černý, já teď teda nevím, jak se jmenujou, ale máme úplně ty stejný. Takže Jo, to jsou Primus Knit a to jsou moje úplně nejoblíbenější vyváče, protože to je fakt taková ponožtička s podrážkou, to strašně příjemný, je to vzdušný, chová se to, jak má. Proti všem doporučením a nařízením, tak tu botu nosím neustále, vůbec ji nestřídám. A je tak pohodlná, že ji nechci sundat vůbec. Já ji taky nosím úplně všude. Nehledě na jaký roční období, prostě na cokoliv, prostě ji nosím pořád. Jo, je to taky ten paradox, jak člověk nosí normální botu, přijde z práce, sundá ji a uleví si. Tak já přijdu z práce a mám si sundat Primusku a nechci, protože je to tak pohodlný hrozně. Je to prostě super. A mě strašně překvapilo, já když jsem nad tím právě uvažoval, já jsem nejdřív nosil jakoby samozřejmě normální boty, pak jsem přešel jako na konversky, aspoň abych měl nějakou rovnější podrážku a pak si říkám, prostě už fakt musím jít do těch barefoot bot a prostě jsem se zašel podívat do té jako prodejny
A tam mi právě úplně skvěle pomohli vybrat, že jsem si třeba říkal, objednám si je třeba online, tak mi prostě jako snad bude. Ale právě v té prodejně jsem si hezky mohl vyzkoušet, ale dokonce jsem i zjistil, že je dokonce lepší vzít si o číslo nebo o dvě, nevím, jak to teď přesně, opravdu větší, ať tam má to chodidlo prostor se roztáhnout, posílit ty prsty a dokonce je tam i hezky možnost projít se prostě na různých typech toho chodníčku, jo, prostě po trávě, po kamenech, potom, to je úplně, to mě strašně překvapilo, rovnou jsem si je ten tam koupil a už jsem je od té doby nesundal z nohy. Jo, takže doporučuji, pokud budete kupovat barefooty nebo vyváče konkrétně, tak zkusit pražskou prodejnu, je to fakt boží, ty lidi znám velice často osobně a oni jsou skvělí v tom, že poradějí, oni vědějí, který modely prostě jsou fakt držáci, že se nikdy nezničejí, oni vědějí, co pro vás bude vhodný, jak přesně si tu botu vybrat, na co se třeba nehodí, takže jako doporučuji i ten osobní kontakt. No, a nezažívám to moc jinde, že bych do obchodu šel a neměl pocit, že mi něco prodávají. Tady fakt předně raději a to, že si to koupíte potom, tak podle mě beru jako vedlejší efekt. Jako ty lidi jsou tam super příjemní. Je to tak, no, že to nebylo takový jako na sílu, že prostě tady to je ten nejdražší model a ten vám fakt sluší, ten si kupte, jo, ale tak řešila se tam i ta funkčnost, prostě to, jak to sedí na té noze, jako o číslo větší, o číslo menší, opravdu jako fakt jako za mě super. A jak jsi mluvil i o tom, o těch normálních klasických botách, že to vlastně není vůbec funkční, tak já si právě myslím, že v průběhu jako let se začala bohužel upřednostňovat spíš ta vizualita, ten vzhled, nějaký ten styl před tou funkčností a to je podle mě jako velký problém. A myslím, teď nevím vůbec, kde jsem to viděl, ale že největší na tom dopad má Nike se svýma Air Max botama, kdy přišli právě s tou vzduchovou bublinou a to byl strašný boom, všichni to najednou chtěli, protože najednou byli prostě v té patě vejš, bylo to strašně pohodlný a strašně jako měkký, že jo, a teď to začali kopírovat ostatní značky a dělat to všechny měkčí, měkčí, větší, pohodlnější a že vlastně to takhle jako úplně nechutným způsobem vzalo tu funkčnost toho chodidla, jenom aby to upřednostnilo nějaký ten vzhled, nějakou jakoby tu, ten styl a to je... Ale zase, ať nedémonizujeme velké společnosti, tak tam je hnací motor vždycky poptávka. Lidi to chtějí, tak jim to dáme. A nazdar. To jako tam není jako, vyrábíme boty, jak bychom to mohli pokazit a zařídit lidem, ať mají bolavý nohy a záda. Ne, takhle to není. Oni prostě zjistili, že ten vizuál prodává a podle nějakých trendů prostě zjistili, že ta velká podrážka, že prodává, tak jdou tím směrem. Já nevím, jestli se to dá úplně takhle říct, jako že to dělají vědomně. Třeba mají, protože spousta fyzioterapeutů, doktorů a odborníků v oboru zase bude říkat přesný opak, že je potřeba mít pořádně tlustou podrážku, protože když člověk chodí po městě, tak přece na tom tvrdým nebude dupat jako bez podrážky. A tyhle ty společnosti si můžou jednoduše vybrat, že budou poslouchat tyhle ty odborníky, tím pádem nějaká ta morální stránka je, to je hotový, to je vyřízený a dál už se řídí tou poptávkou. Takže je to těžký, no. A i teda každýho bych motivoval k tomu, ať si nastuduje obě dvě ty strany. Já jsem velký promotér barefootových bot a kompromisních bot, ale potom je spousta chytrých lidí z oboru, který zase říkají, že je potřeba pod tou nohou něco mít, že je to zdravější. Tak si ty dvě strany nastudovat a opravdu si vybrat. Nebrat to tak, že Kuba někde něco řekl, tak najednou budu nosit barefooty, ale všechno má svoje pro a proti. Zkoušel jsi v nich i běhat? Jo, velice pohodlný. A zase člověka to vede k tomu, aby běhal líp, protože tam najednou není ta tlustá podrážka, která mírní nárazy, najednou to z toho těla se stane ten stroj, který ty nárazy mírní, takže v tomhle tomu mi to přijde super, že tu funkci tělesnou, naprosto přirozenou, my nedelegujeme na něco, co si dáme na nohu, ale fakt nutíme to tělo, ať to vykonává samo, tak jak to má být. Já právě... Tyhle ty Vivo Barefoot, ty mám teda jako na daily nošení do města různě a pak právě na to běhání, tak to jsem si pořídil takový ty Skinners footwear, to je myslím, že i česká, takový ty opravdu jako ponožkový, jenom s takovou tou gumou kolem dokola a ty jsem si bral fakt jako na to běhání a musím říct, že se mi strašně posílily lejtka jako za to, protože opravdu ty lejtka začaly fakt fungovat jako takový prostě
dobržďováky prostě toho chodidla, když fakt jako jsem tlumiče. hezky, taky tlumiče, přesně tak, a vždycky, když jsem hezky dopadával právě na tu přední část, na ty bříška vlastně těch prstů a to lítko to hezky vždycky dobrzdilo, tak fakt se mi strašně posílili a dokonce jsem se i jako dopracoval k tomu, že jsem v těch barefoot botech uběhl 33 kilometrů na jeden zátah a bylo to prostě jako asi ještě někdy v zimě, prostě kdy bylo třeba minus 5 nebo něco takového prostě. A opravdu, když jsem chodil dřív běhat právě v normálních klasických botech, samozřejmě teď si je třeba občas taky vezmu, když fakt vím, že je to nějaká delší cesta po asfaltce, tak úplně jako abych si ty nohy neoddělal tím během, protože to jsou přeci jenom nárazy, tak si klidně i občas vezmu jako normálně běžecké boty. Ale musím říct, že i po takhle dlouhém běhu náročným v barefoot botech, i v zimě prostě, kdy bylo prostě fakt jako třeba minus 5, tak já jsem se z toho běhu vrátil a já jsem nebyl úplně jako zničený. Neměl jsem puchýře prostě jako otlačený prsty u nohou a tak podobně. Bylo to pro ty nohy prostě jako rozhodně za mě přirozenější, než kdybych fakt jako je trápil uzavřený prostě úzký botě, no. Jasně, ale zase je třeba zdůraznit, že to je něco, k čemu ses dotrénoval. Nebylo Přesně. to jako, že tak, mám skinnersky 33 kiláků minus 5, jdem na to, Přesně. ale byl to postupný proces. Jo, je to o té adaptaci, o tom těla, že ho něčeho učím a to tělo se postupně tomu přizpůsobuje a v průběhu toho procesu se vlastně tomu adaptuje. Ty barefooty u toho běhání fungují fakt zajímavě, protože když člověk běží v konvenční botě, tak mu to dovolí mu to běhat přes patu a jelikož tam je taková výstuž, tak ono to něco otlumí ta výstuž a zbytek se přinese nahoru tím řetězcem přes patu, kotník, třeba až do kolene. A to barefootová bota nedovolí. Tam ta výstuž není, proto ten náraz je hned na tom prvním bodě styku se zemí, to je ta pata a je dost výrazný, takže po patách si nikde moc jako běhat nelajzne. Takže když se běží v barefootech, tak špička, pata a pozor, když se chodí, tak je to pata, špička, kdy ta pata dopadá na zem jenom o milisekundu dřív než ta špička. Není to tak, že bychom měli chodit jako po fajfkách, po patách. Ale je to tak, že fakt dopadá vlastně celý chodidlo naraz, jenom ta pata je o milimetr nebo milisekundu dřív. Jo, je to tak, no. A vlastně, když bychom přešli ještě trošku vejš, k těm třeba kolenům, až i klidně ten střed toho těla, tak je něco, co ty vnímáš, že jakoby, protože zmiňoval jsi i tu bránici, že je vlastně špatně, jakoby, nebo ne špatně, že je asymetricky upnutá, že častokrát to právě může třeba u toho dřepu ovlivňovat i tu techniku a tak podobně. Když to, nebo já to jakože nakousnu už jako sám, to dýchání vlastně, tak hodně častokrát slyšíme, že musí se dýchat do břicha, musí se správně zapojovat to břicho hlavně, ale ono to není úplně tak pravda. Ono správně by se měl zapojovat vlastně hlavně ten střed těla, ani ne úplně hrudník a ani ne úplně to břicho, vlastně přirozeně tak, jak vlastně dýcháme, aspoň teda tak, jak si myslím jako já. Jak to vidíš ty vlastně u toho? Já dýchat u dřepu? Tak já vida. U toho dřepu je to tak, že my chceme, tak začneme třeba tím, jak volit intenzitu toho zpevnění. Takže když dřepujeme malý váhy, je třeba zpevňovat se málo. Když dřepujeme velký váhy, je třeba zpevňovat se hodně. Tak to je věc, která se moc neučí a která mi přijde, že to je strašná škoda a plýtvání energií. Ty lidi učit, že jakmile máš činku na zádech a děláš dřep, tak musí být zpevněný na 100%. 100% je podle mě vhodný zpevnění ve chvíli, kdy dřepuju 100% svého maxima. Když dřepuju 20% svého maxima, tak je potřeba se zpevnit na 20%. To břicho musí být velice inteligentní, musí se u mě správně povolit nebo správně zatnout. Právě v závislosti na to, jakou váhu zvedám a kolik zatnutí je potřeba. Takže tohle je jedna věc. Druhá věc, kdy dýchat. Dá se buď dýchat cestou dolů, jako nádech cestou dolů do dřepu, výdech cestou nahoru. A to je skvělá taktika právě pro menší váhy, kdy nepotřebuji takový zpevnění toho středu těla, kdy bránice je na tom tak, že buď teda jsem nadechlý a zpevněný, takže bránice je zpevněná na max, anebo
A nebo je ta bránice trošku jako dýchací orgán v tu chvíli? Ve smyslu nádech dolů, výdech nahoru, super, navíc opakování, menší váhy, když nepotřebuji být tak pevnej. A ten nádech a zpevnění a výdech zase až na, v horní pozici, tak to je skvělý pro momenty, kde zvedám vysoký váhy, vysoký procenta ze svého maxima. Mm-hmm. To je další věc. A potom, kam dýchat? Tak já lidi učím ten nádech tak, aby nebyl moc složitý. On úplně v ideálním případě je to tak, že ten nádech začíná přesně jako když se plní váza vodou, tak nám se plní trup tím vzduchem a začíná to pánví, potom středem těla kolem dokola a končí to hrudníkem a až klíčníma kostma. To znamená, celý ten trup se nadechne, naplní tím vzduchem. Jenže to je trošku těžký udržet, když zároveň myslím na to, že dělám ten dřep a že mám váhu na zádech a že mám mít rovný záda a takhle vytočený kolena, tohle tempo a tak dál. Prostě je tam spousta detailů. Takže s lidma v tom dechání se zaměřují jenom na ten jejich nejslabší moment. Mm-hmm. To místo, kam oni se nadechnout neumí v rámci toho trupu a který jim dává nejlepší zpevnění a nejlepší výsledek. Velice často to bývá tak, že lidi nedechají dobře do spodních žeber, takže na tohleto místo my umístíme nějaký opasek nebo gumičku, něco elastického, co dává zpětnou vazbu a oni dechají jenom do toho místa. Když někdo chce, tak si to můžete vyzkoušet. Když si dáte ruce v bok na spodní žebra v úrovni nad pupíkem, tak když se nadechnete, tak byste měli cítit, že ty žebra se roztáhnou. A tohle mám pocit, že bývá nejslabší moment u třeba 50% lidí, takže u velké spousty lidí nebo velkého procenta. A třeba myslíme jenom na tohleto nejslabší místo, aby s tím nádechem se nadechli do toho, do těch spodních žeber, do těch stran a tím pádem mají nejlepší stabilizaci. Dalo to takhle smysl? Byla taková otázka? Dává. A zrovna včera jsem byl na tréninku u Radomila Vašíka a přesně tady to trénování do těch spodních žeber jsme tam i vlastně v té předtréninkové aktivaci dělali, takže to ti určitě musím dát za pravdu. A když už takhle to dýchání, hezky tu aktivaci právě třeba konkrétně u toho dřepu, nebo i mimo ten dřep, nosem nebo pusou? Tak za mě dechat nosem, vždycky. Mm-hmm. Nádech nosem, výdech nosem, když to jde, dechat jenom tolik, kolik je potřeba a ne víc. A to se pojí i k té puse, když decháme pusou, tak decháme víc, než je potřeba. Prostě hyperventilujeme. Mm-hmm. Ta pusa je tady k tomu momentu, kdy chceme před něčím utíct, něco doběhnout. A vlastně dostáváme se do stresové situace, tak v tu chvíli dechat pusou. Jinak, když to jde, když třeba netrpíte na nějaký velký sezónní alergie a nemáte ten nos úplně ucpaný, tak dechat nosem. Je to ideální způsob, jak udržovat správný oběh kyslíku, takže ani ne moc, ani ne málo. Ten nos zvlhčuje vzduch, ohřívá ho a potom tím, že přes něj jde ten vzduch, tak on ovlivňuje i nějaký chemický bilance v našem těle. Těch výhod je tam fakt spousta. Mohl bych doporučit třeba knížku Oxygen Advantage od Patrika McKeowna. A pak to dáme radši do popisku, kdyby to nešlo přeložit z mojí angličtiny. A tak, dechat nosem, když to jde, tou pusou, je to fakt na třeba konec workoutu v crossfitu, když se chcete fakt jako dotlačit na další level, nebo na nějaký sprinty, když už to nejde jinak, když jste fakt ve výkonu. Ale jinak, když to jde, dechat nosem. Zařazuješ i nějaký dechový cvičení třeba? No jasně, spoustu. Jaký třeba? Tak v rámci té nápravy, tak s lidma trénujeme vždycky to, aby byli schopni se nadechnout do celého trupu jako celku. Většinou najdeme to jedno slabé místo, kam se nadechnout neumí. U někoho to bývá zadní část hrudního koše, u někoho to bývá spodek pánve, u někoho záda, předek a tak dále. Najdeme to jedno jediné místo, kterým nejde a prostě trénujeme tohleto dechání do tohoto místa. Tomu oni se věnují třeba 2 minuty denně. Dá se to dělat i před spaním, protože to uklidňuje. Tak tohle je dechové cvičení, které zlepšuje vlastně to, kam dýcháme. Potom jsou dechové cvičení, které nám pomáhají nás uklidnit. To by bylo třeba zase z knížky Oxygen Advantage od toho Patrika McKeowna. Tak tam je třeba minimalistické dýchání, nebo nedýchání tomu říkám. A to je o tom, že si člověk lehne na záda, zavře oči a snaží se utlumovat to, kolik vzduchu používá. Takže dýchá míň a míň. Třeba tak, aby ten nádech nešel slyšet, tak jde ten vzduch přes nosní dírky. A nebo tak, aby nešel vidět, to znamená, že se mu nevzdouvá to břicho, nezvedá se.
Takže dýchá míň a míň a míň, až postupem času, když tohle to fakt trénuje, tak má pocit, že nedýchá. A tohle to má skvělý vliv právě na nervový systém. Ono to nedýchání nás dostává do parasympatiku, to je ta klidová větev nervové soustavy. Takže jde cítit, jak se zahřívají ruce, nohy, jak se plní pusa slinama, jak se člověk uklidňuje, míň bouchá srdce. A je těžký tohle to dělat před spaním, protože člověk okamžitě vytuhne. Jako to nedýchání je fakt zázračný za mě. Tak to je další dechové cvičení. A pak jsou dechové cvičení, které já hrozně rád používám zase v tom principu přenosu rehabilitace do silového tréninku. Že já chci, aby lidi uměli dýchat správně, dobře v těch izolovaných podmínkách, leží na zádech, dýchají si do bříška, ale potom potřebuji, aby uměli dýchat správně ve stresu. Takže my ten trénink nastavíme tak, aby byl metabolicky fakt náročný, aby to člověka hodně zadýchalo. A dostáváme ho na tu hranku, kdy on je ještě schopný dýchat nosem, dýchat správně a nepouštím ho přes tu hranu, aby dýchal pusou a hekticky a špatně. Takže tímhle tím my posouváme to, aby člověk dokázal dýchat klidově v neklidných situacích. A to je část tréninku, kterou mám fakt rád. To si myslím, že ten přínos je obrovský. I když se třeba zamyslíte nad tím, jak vám je, když před váma je něco velkého, nějaká velká událost nebo nějaký stres, tak najednou začnete dýchat nenutně povrchněji. Často to tak je, že člověk dýchá víc do hrudníku, ale to už spousta z nás umí ovlivnit, že dýchá do břicha. Co nám tak dobře ovlivnit nejde, je to, že dýcháme víc pusou, víc jako vzdycháme, zíváme, protože tělo má pocit, že je přidušený paradoxně. A hlavně dýcháme větší objem vzduchu, dýcháme hektičtěji. Takže vlastně trénovat nedýchání v této situaci, která je jako psychicky náročná, která je stresovitá, tak může mít fakt dobrý vliv na naši nervovou soustavu a na to, s jakým klidem tu situaci třeba potom zvládneme. Je to takový jenom malej hack, není to samozřejmě příčina toho, proč jsme nervózní třeba před tím, když ne, před pohovorem v práci a tak dále, ale je to malej hack, který se dá použít. Je to určitě skvělý hack a i třeba to o tom, ta technika toho nedýchání, kdy se vlastně snažíš dýchat tak, aby to nebylo slyšet nebo aby to nebylo vidět, to jsem třeba vůbec neznal ani, takže to určitě vyzkouším. Já jsem zkoušel různý, jako samozřejmě Wim Hofa jsem zkoušel, nebo box breathing a tak podobně, nebo tu vysokohorskou techniku na to dýchání jako během chůze a tak podobně. A právě třeba i to na to mi přijde hodně, hodně zajímavý. Tady ti za to jenom skočím, jestli můžu. Ten Wim Hof je strašně zajímavý, ale třeba bych ho nedoporučil úplně lidem, kteří mají ten nervový systém už jako na šťopce, že už, jako, že už jsou na hrance. Mně přijde, že to je podobně jak s ledovkou, to jeho dýchání. Že je to vlastně stresor. To dýchání je hektický, máme z toho trošku lehkou hlavu, odkryvou se nám ruce, nohy, máme z toho brnění různý. A to je přesně ten nervový systém už fakt jako vyšponovaný do maxima. A pak to následuje ta zádrž toho dechu a ten klid. Takže je to jako... Není to vhodný úplně pro lidi, který mají tu nervovou soustavu v takový šedi, která není schopná jako se dostat do vysokých obrátek a pak se sklidnit. Což podle mě je jako velká část lidí vlastně. Takže to bych jako doporučil spíš u lidí, kteří už jsou v tomhletom nějak dál a ta nervová soustava je zdravá. Tam bych třeba fakt doporučil to nedýchání, který je jenom sklidňující. A jenom dostává tu nervovou soustavu z toho středu, z té šedi do toho klidu. A pak třeba box breathing mi přijde suprovej, ale zase lidi v tom nehlídají to množství vzduchu, který přijímají. Takže pokud já sedím a dělám tohleto 4 nádech, 4 zádrž, 4 výdech, 4 zádrž a jako na 4 sekundy vždycky se nadechuju, zadržuju, vydechu, zadržuju, tak dávat pozor na to, jestli nepřijímám větší objem vzduchu, než je potřeba, protože to může mít v menší míře, ale podobné efekty, jak to Wim Hofovo dechání, že prostě nám nebude příjemně, budeme neposedný takový, že se nám nebude chtít vlastně meditovat nebo dělat tato technika. Minimalizovat to množství vzduchu, který přijímám. A ty sekundy můžou platit, že jo? Jenom se nadechnu míň. Takže to bych ještě doporučil se na tohle zaměřit, jestli třeba nehyperventilujete omylem i u této techniky. Hodně podobný mi u toho nedýchání jakoby přišlo ještě taky, co jsem zkoušel. 30 vteřin jako výdech a 30 vteřin jako nádech. A že fakt jako to je, jak kdyby brčkem se snažil jakoby nadechat nebo vydechovat, hodně pomaličku kontrolovat to množství. A to mi přišlo taky jako super třeba na uklidnění, na sklidnění té tepové frekvence a to už jsem teda zkoušel. No. Jo, to je perfektní, to se mi fakt líbí. Myslím, že to je nejdo z Ayurvedy? To nevím, ale je to možný. Tam prý mají takový rčení, že
nebo přístup k tomu dechání mají takovej, že ty máš jenom určitý množství nádechu a výdechu za život a že by si s ním měl šetřit. Jo. Což mi přijde strašně jako hezky popsaný, takže nehyperventilovat, dechat v klidu, když to jde. Jo, jako asi na tom něco určitě bude, no. Ale já bych teď trošičku odbočil vlastně od toho pohybu, od toho cvičení a dechu trošičku víc třeba ke stravě. Řešíš nějak jídlo, stravu? Řeším, ale ne, no, jako to je to můj koníček. Prostě rád to řeším, ale u sebe. Neřeším to u klientů. To není něco, v čem já bych byl fundovaný, komukoliv radit. Maximálně jim říkám, tohle mi funguje, tohle mi nefunguje. Já jsem podobný problém jako ty, tohle mi pomohlo. Takhle s nima mluvím. Rozhodně se nestavím do pozice autority, která by něco znala, uměla a mohl bych komukoliv cokoliv radit. Ne, že by rady fungovaly teda. Přesně. A co třeba tobě funguje? Co, jak se vlastně stravuje? Vyhýbat se extrémům. Je to blbý takhle říct, no, jako odpovědět jednou větou, ale myslím si, že v tom spousta moudra, že to je něco, co mě hrozně pomohlo v tom jídle, že já jsem vymetal jeden extrém za druhým, to byla keto dieta, zónový stravování, low carb, potom high carb, intermittent fasting, potom if it fits your macros, co jsem ještě dělal, jídlo na prvním místě, autoimunitní protokol, já bych fakt mohl jmenovat ještě hodně dlouho, jídlo na prvním místě jsem nedodělal, to bych kecal. To nebylo whole 30, jako 30, ale tak přerušovaných 4x7, myslím, že to bylo. Já jsem vždycky 7 dní držel a pak jsem tak mi to jak ulítlo, ale to je jedno. Takže dal jsem toho fakt hodně a myslím si, že ten klíč tkví zase v tom, poslouchat svoje tělo, nedávat úplně na to, co říkají autority, aby to nevyznělo zase blbě, ale tak jako dávat spíš na svůj pocit, než na to, co si myslím, že je správně. Takže já jsem si dlouho myslel, že je správně jíst každý den 5 vajíček, protože je to nabitý tím dobrým cholesterolem a těma všema vitamínama a taky nejkvalitnější bílkoviny a tak dále. A než jsem zjistil, že na ně mám intoleranci, tak mi to fakt dávalo smysl, připadalo mi to jako správná věc. Tím, že jsem svoje tělo neposlouchal, třeba nechuť si je dát, tak jsem se dostal až do stavu, kdy ta intolerance, jako, že to fakt šlo znát na denním životě. Takže toto, no. Takže vyhýbám se extrémům, dělal jsem, já nevím, to, že jsem měl 3x denně maso, protože jsem si myslel, že z toho budu strašně velký, ale realita byla taková, že zase se mi začalo kazit trávení, protože jako to maso je fakt náročný, pokud ho má člověk víc, než ho potřebuje, což jako rozhodně byl můj případ. Já nemám tolik svalů na to, abych je živil, abych musel jíst tolik masa, co jsem jí dával. Takže toto, no jako mohl bych fakt pokračovat, ale skončil bych u toho, že poslouchat svoje tělo, nedávat na to, co někdo říká, že bych měl, nebo co já si myslím, že bych měl, ale poslouchat to tělo, protože to jediný nelže. Dávat pozor na to, jak se cítím po každém jídle, třeba tohleto, mi přijde velikánský, když se cítím po tom jídle blbě, tak mi to něco říká. A taková základní věc, jako třeba být vědomý u jídla a nekoukat na televizi nebo neskrolovat na Instagramu, to mi přijde jako obrovská věc. Jeví se to jako totální blbost a je zatím vlastně hrozně moc vědy. Co s tím naším lidským tělem dělá, to, že se soustředíme na to jídlo. Tím, že jsme v klidu u toho, když jíme, tak vlastně zase se dostáváme do toho parasympatiku, do té klidové větve, toho našeho nervového systému, která je tady od toho, aby vylučovala sliny, enzymy, žaludeční šťávy, aby nám to daleko líp trávilo, aby jsme byli schopni tu stravu střebat, ta krev se hrne z končetin a zase třeba jako do střev, když opravdu zvládneme být u toho jídla v klidu a pořádně ho rozkousat, tak je to veliký. Viděl jsem, jak se takhle řeší reflux, nízká hladina chlorovodíku, kyseliny chlorovodíkový v žaludku, jaký je obrovský vliv tohleto, jenom tenhle ten základ, že to jídlo je správně předkousaný, natrávený, jaký tohleto má vliv na intolerance, na trávení, na zdraví, na propustnost střev a tak dál. A přitom je to taková blbost, jako u svých hraních vajíček neskrolovat na Instagramu, ale fakt dávat pozor na to, co jim. A to si myslím, že je velký a že to málo kdo dělá, protože v dnešním zrychleném světě jako single taskovat jídlo je fakt strašně nesexy, protože si ho musím vyfotit, přidat, že jo, mezi tím sleduju komentáře, to jako nechci na nikoho, prostě nechci nikoho hanit, každý to má nějak, ale prostě to nebyl způsob, kterým já jsem chtěl jídlo jíst a snažím se, i když je to pro mě pořád trošku boj, tak snažím se u toho jídla být v klidu, co to jde. To je hodně, hodně hezký, že jsi to takhle řekl.
A já nemůžu nic jiného, než s tebou souhlasit, protože já sám právě jsem si procházel taky spoustou extrémů, jako prostě zkoušel jsem, ať už právě na ty závody, prostě strašné extrémy, taky keto, prostě úplně všechno jsem zkoušel, jako a myslím si, že naopak z pohledu jako trenérství je to dobrý mít tolik jako zkušeností, ale potom, protože právě o to víc si pak vážíme jakoby toho, když člověk má tam tu různorodost, nejde do těch extrémů, poslouchá to tělo a cítí se právě dobře. A chci říct právě, že stejně tak, jako ty máš třeba intoleranci na vajíčka, tak já mám celiaky, mám prostě intoleranci v podstatě na lepek. Jo? A úplně stejně tak mám prostě třeba kamarádku, co má Crohnovu chorobu, nebo máš lidi, co mají intoleranci na laktózu. Vlastně nemůžeš říct jako nějaká autorita, tohle to je nejlepší dieta, tohle to fakt všichni jeste, protože já jsem na tom udělal skvělou formu a skvělý výsledky, takže to fakt musíte jíst jako taky a servírovat to fakt dalším těm klientům, protože takhle prostě to nefunguje. Každý jsme jako individuální kousek a já vždycky říkám, že i každý ten individuální kousek v různých období toho života se taky potřebuje stravovat trošku jinak, takže... To je vtipný, jak se tady plácáme po zádech, tohle, co jsi řekl, tak to je úplně geniální podle mě. Jo? Nejenom to, že jsme individualita, ale to, že se ta individualita mění v čase. Mm-hmm. A teď, když si představíte, že si přečtete, já nevím, studii, a ta studie říká, nejeste... Nebo jinak, tak jeste třikrát denně křest a vám to strašně dlouho funguje, ale pak najednou něco se změní a už to nefunguje. A teďka ta rada, která v jednu chvíli byla dobrá, tak teďka už není. Prostě měníme se. A jediné, co zůstává pravdivý, je to, co nám říká naše tělo. Teďka mi někdo říkal, někdo mi psal komentář, ale mně se fakt nelíbí, jak znevažuje studie. Teď jako tady to, třeba já jsem v Anglii a u nás se ty studie, jako na ně se dává velká váha. A je to strašně důležité sledovat, protože každých 5 let se to může úplně obrátit a dělá se něco jiného. A říkám, tak ty vole, jako za 5 let budu dělat něco jiného. Teďka dělám něco, co je špatně. Za 5 let to bude špatně oficiálně. A tou dobou budu dělat něco nevím, co je špatně a prostě nedává to smysl. Jediné, co je pravda v průběhu času, je to, co nám říká naše tělo. Jestli se cítím po jídle skvěle, nebo ne, tak to je vlastně jediné, co potřebuji vědět. Trošku komplikovanější to je v rámci nějakých potravinových intolerancí, které se neprojeví hned, ale třeba až za 2-3 dny. A potom je potřeba skutečně zkoušet, eliminovat některé potraviny, kterých jim... Většinou jsou to ty potraviny, které jíme pořád a jíme jich moc. To jsou ty, které potom časem dělají problémy. Takže jako vnímat to tělo, no, to bohatě stačí. A nebejt, neulpívat. Když mi něco funguje teď, neznamená to, že to bude fungovat za půl roku nebo za rok. Za toho půl roku nebo za ten rok, pokud si budu pěstovat tu schopnost se adaptovat a vnímat svoje tělo, tak budu úplně stejně vypískaný, jako jsem teďka, jenom budu jíst jiný věci a bude to v pořádku. Nebo mě třeba právě ta intolerance na ten lepek, ta celiakie, tak vlastně ono se tomu taky říká jakoby chameleonní alergie nebo něco takového, že vlastně projevuje se to u každého trošičku jinak. Jo, mě to třeba nadýmalo, někdo z toho může mít průjmy, někdo z toho se může osypat, někdo z toho může mít bolesti břicha, tak podobně. A vlastně to se blbě vypozoruje. Když člověk jí nějak a teď si řekne třeba, no tak zkusím omezit třeba ty mléční produkty a furt to má, nebo no tak zkusím omezit třeba tohle a furt to má, furt má nějaký ty problémy a třeba neví, z čeho by to jakoby mohlo být, tak já jsem si prostě začal na krevní testy. Jo, prostě doktorka ať mi vyhodila ten obraz, protože jsem si fakt už nebyl jistý třeba, co bych z té stravy měl eliminovat, co bych měl třeba na, jako omezit, abych se cítil líp. Vyhodilo mi to prostě tu celiaky, omezil jsem lepek a nadýmání prostě přestalo. Jo, a to chci říct, že právě pokud já zkouším poslouchat to svoje tělo, ale prostě, protože ta strava, to je opravdu komplexní věc, to je tak strašně jako moc faktorů tam, že člověk opravdu, obzvlášť pokud se nezajímá o tu výživu, kolikrát třeba nepozná, co by tam měl změnit, tak prostě není nic špatného na tom zajít si k té doktorce, nechat si nabrat tu krev, podívat se, probrat to klidně s nějakým odborníkem a vidět tam právě, co třeba by bylo dobrý změnit. Jo, to máš pravdu. A rozhodně je super mít nějakého průvodce, který třeba pomáhá rozklíčovat to, co je tam za problém. Pokud si fakt nevím rady, to jako respektuju. Na druhou stranu, ne každá intolerance je tak černobílá jako ta celiakie.
Ne všechno poznáš z krevních testů a dokonce ani z testu stolice. A teďka vezměme případ, že někomu vyjde z testu stolice, že nemají cukety, jenže mu cukety nedělají problém. Tak co teď? Nebo že mají ono, ale dělá mu to problém. Tak potom bych stejně bral jako toho, je v pořádku prostě studovat, učit se, zajímat se, nechat si dělat testy, chodit za odborníky, ale pořád bych bral jako toho ředitele toho procesu, bych bral ten pocit a tu interpretaci těch pocitů. Mm-hmm. A pak jsem se tě chtěl zeptat, jestli ti třeba vadí kváskový chleba nebo případně fermentovaný vločky, jako domácí kváskový chleba. Ten jsem neskoušel popravdě ani pokud. Jako vždycky vezmu jenom jakoby ten bezlepkovej. A to stejný u těch vloček. Vždycky vezmu jenom bezlepkový ovesní vločky, které už prošly nějakou filtrací právě toho lepku. No. Jo, tak to by možná stálo za zkoušku. Ten domácí kváskový chleba často lidem nedělá problém. Mm-hmm. I když třeba mají zjištěnou celiaky, protože ten lepek je v trošku jiným v jiný formě nebo v jiném stavu, díky tomu, že je právě nakvašený. Aha. A s těma vločkama to funguje podobně, když je necháš na den 12 až 24 hodin ve vodě, tak oni potom jsou takový jako líp stravitelný a ten lepek nemusí být tak problematický. Uh-huh. Uh-huh. Určitě, určitě. Kouknu na to. Zní to jako, dává to jako smysl. Jako zní to zajímavě, no. Ale ještě jsem to neskoušel. No, to je jenom takový tip. Aha, aha. Kolik tě je? Je 26 let. 26. Protože mi připadáš jako o dost mladší. Jako vzhledem? Ne, mám takovej, jo, mám takovej vzhled 15 letej trošku, no. No, o 10 let klidně a jako myslím si, že je dobře, že si to zmínil, kolik ti právě je, protože je to hezký příklad toho, že aniž by člověk právě díky tomu, že člověk jako ty nechodí podle mě do těch extrémů a řídí se tím tělem, tak to tělo nestárne tak rychle, jestli to tak můžu říct? To asi ne. Já bych vypadal na 15, kdybych prasil. A nehejbal se. Já si myslím, že jo. To je podle mě jako geneticky daný. Fousy mi nerostou nezávisle na tom, jestli jim nebo nejím nějaký zdravý věci. Ale zase já si myslím, že kdyby si prasil, kdyby si do toho třeba i kouřil a pil alkohol, že prostě kvalita té pleti, kdyby si ti dělali víc prostě třeba akné, do toho pak třeba nějaký vrásky by přišly, pak to způsobovalo by to nějakou demineralizaci, takže by si mohl třeba mít řidší vlasy podle mě, mohl by si mít i jako dehydratovanější, pokud bys neměl dostatek pitního režimu, víš? A už by si vypadal podle mě o dost hůř. Hele, asi to nebudu zkoušet, ale je to možný, no. Jo, že samozřejmě jako genetika tam hraje určitě velkou roli, ale i ty genetické predispozice se dají podle mě jako buď využít, anebo ne. Jo, to souhlasím. No. Takže to jsem rád, že to jsme takhle zmínili. Ale každopádně si myslím, že už jsme toho dneska probrali opravdu spoustu a že pokud vás právě Jakub zaujal a jeho přístupy právě k pohybu a celkově ke zdravému životnímu stylu, tak se podívejte do popisku. Tam budete mít odkazy na všechny jeho sociální sítě, všude, kde působí. Můžete mu tam hodit follow a určitě mu klidně i napsat, pokud byste chtěli právě třeba i nějakou spolupráci nebo zajít na trénink nebo cokoliv, tak se nebojte Kubovi právě napsat. Já vám strašně moc krát děkuju, pokud jste se přišli podívat na tento podcast a pokud se vám líbil, tak určitě zanechte like nebo klidně můžete i odběr nebo nějaký komentář, pokud s něčím co z toho, co jsme tady říkali, souhlasíte nebo i klidně nesouhlasíte, můžeme se o tom pobavit klidně v komentářích. A ještě jednou bych ti strašně moc krát chtěl poděkovat, že jsi přijal pozvání sem ke mně do tohoto podcastu. Já moc děkuju, bylo to fajn. A budu rád, pokud se uvidíme i někdy třeba osobně, protože se zdáš jako super sympaťák, který má jakoby stejný pohled na spoustu věcí, takže bych určitě byl rád, pokud bychom i někdy do budoucna mohli něco vymyslet klidně společně. Jo, určitě. Rád. Díky moc za pokec. Já taky moc krát děkuji a mějte se krásně. Ahoj. Ahoj.